get some tequila. Takže pasen lidi, já vás vítám další videa a dneska tady máme aktulky. Aha, já myslela, že to video omluvím, a asi ne. Asi to bude fakt jenom z poloviny mluvený, protože jsem myslela, že to umluvím. Ale očividně ne. Ne, že by mi nebylo dobře, ale mám rýmu. A ne, že by mě škrábalo v krku, ale prostě mám rýmu a... Nevím, je to nějaký divný. Ježíš, to je strašný hlas. Takže se podíváme rychle na ty aktulky. Tam ty questy budou s hudbou, protože asi vás nebude bavit poslouchat tak ten strašný divný hlas. No co, omlouvám teda, že jsem to, já jsem to chtěla udělat mluvený a ten hlas mi to trošičku pokazil. Jinak je Valentín, takže všude vidíte tohle, je cute, srdíčka, hihi. Tak, koukneme se na mapu, tak vidíme, že tady máme po mapě takhle questíky, tohle to je trh s koňma, takže ty questy nebudu ukazovat, to teď jsem nabourala, takže to nebudu ukazovat a... Tady ty v Silverglade a v Jarlaheimu, tak ty questy budou asi zrychlený, protože s tímhle hlasem to asi fakt nepůjde, jak na to tak koukám, ale už jsem se rozmluvila, ha, dobře já, jojo. Jinak děkuju teďkon klubu Nidox Riders, tady jsem ještě v gro, že jsme si to teďkon užili, bohužel klub je plný, jestli chcete do klubu. Dneska jsem přidala asi 2 členky nový, takže se omlouvám, ale klub je zase plný, takže se neptejte. A s klubem to bylo super, takže úplně šuperčte holky, děkuju vám. A je trošičku pozměněná ta reading hall, už tady vidíte, že je takováhle tribuna. Takže hodně lidí tady teďkon je a dělají kraviny, ale za chvilku to bude prážný, ale nevadí. Mám danou grafiku na nejmín, jo, když tak šup. Jsou trošku upravený i ty okna, nebo jakože tady tyhle ty dvě. Tak a na tu tribunku si takhle, tribunku, co jsem to řekla za slovo? Tribunu takhle můžete vylíst, tamhle už sedí jedna holka. A prostě vyberete si kam chcete jít, takže si vyberete takhle normální tribuna a sednete si. A můžete si takhle nastavit pohled, různý kamery a všechno. Tady to vypadá jako pohled, kdybyste koukali dopředu na tu přehlídku. Takže to se taky určitě bude hodit do příběhu. Mně se upřímně na těchto aktulkách nejvíc líbila ta tribuna, fakt jsem se úplně těšila, že jo, super, tak tam jdeme. Jo, takže tady jste viděli tu reading hall a teď se vrhnu na ty questy a začnu Silverglade, takže se uvidíme tam. Everywhere, srdíčka a všechno možné okolo Valentínu, hihi. Takže jsme tady. Toho chlapíka. A měly by to být questy o Valentínu, nečekaně. Nečetla jsem si přímo teď ty aktulky na internetu, ale jedná se to prostě okolo Valentínu, že je nějaký problém nebo co, a nevím, já jsem to jenom tak proletěla. Já jsem hned chtěla vidět tu reading hall, takže asi tak. Takže já nevím, jestli má cenu jako tady do toho kecat s tímhle tím hlasem, abyste furt slyšeli a potom smrkání, to jako asi... O, třeba to hledáme. Takže nevím, no, teď jako se rozmýšlím, jestli to dá tu hudbu, anebo si pokecat konečně, když už tady doma nikdo není. Prostě, to je prostě, jestli jsem se do toho samotala. To je prostě zákon schválnosti. Máte prázdniny, doma nikdo není a vy musíte být nachcípaný. A nemůžete točit video. Jo, super, našli jsme něco. Donald, ježiš, proč já se vždycky vzpomenu na Mekáč, když slyším to jméno. Ne, vidím, to taky. Ty srdíčka jsou úplně neskutečně super. Lidi, zase se omlouvám, že neodpovídám, že například když mě... Jej, to mi to jde. Například když mě teďkom potkáte, tak já hodně trénuju toho Araba, abych ho měla dotrénovanýho, čevel. Takže většinou napíšu, ahoj, omlouvám se, ale potřebuju trénovat, protože já se vždycky dostanu hodně málo na komp. Takže se omlouvám, že jsem teďko neodpovídala. Ale když mě zastihnete v jednu ráno, tak to si s váma popovídám. Ne, včera jsem potkala Maggie, King Pauls,
A jeli jsme asi do 1 do rána a já úplně, cože ty máš zítra stále 6 hodin a jsi pořád tady. A někdo mi píše potom na Skypeu, takže toho si nevšímejte. No, tak ten hlas byl hodně uchylný, co? Já být pořád uchylný. Tyjo, tento uprdelý úplně šejkuje. No tak ne. Hashtag, když natka. Uchyluje ovci. Co jsem to vyblela za sračku? Ne, jdeme hledat ovečky, prosím, nope, musím sležat. Slež. Všichni máme rádi ovečky. Já nevím to, ale někdy, teďko, no, ten Valentín jsem minulý rok vlastně začala natáčet, takže už budu skoro rok na YouTubeku. Nebo určitě už jsem rok na YouTubeku. Ale od té doby, co jsem začala točit Sosko, tak myslím, že je to někdy ta doba, teďko. Jsem se tím naprosto jistá, kecám, nejsem si naprosto jistá, ale myslím si, že to tak bude. Tak, pro ten srovinary. Do-do-do-do-dee-dap, pony I wanna be, do-do-do-do-dee-dap, pony I wanna be. Au. Myslím, že asi není dobrá kombinace být nemocná a zpívat. No, řekněme zpívat. Takový ty uvozovky sice ukazují na prstech, ale vy je nevidíte vlastně. Ne! Když odkliknu tak dlouhý text, tak... Valentín to nepřipadá, nebo nepřipadá, ale děláme prostě daily. Akorát je to pojmenovaný prostě jakože valentýnský víno a takovýhle věci. Tohle vlastně to jsou normální daily, který děláte. I to holení těch oveček, tak to je taky normální daily. A teď to vlastně dělám jakože na Valentína, což teda jsem myslela, že bude, no doufám, že bude něco jinýho, jo. Že možná jsem si vybrali jakože ten horší. Ty horší questy, oproti tam těch druhých, no uvidíme. Co říká? Jo, asi jo. Jasný. Takže prostě tohle to jsou potom daily a máte mu to odezdávat. Nevím, jestli za to něco dostanete nebo ne. Ale jsou z tohohle prostě takovýhle raputačka nějaká. Takže já se vrhnu na ty druhý questy, takže řečím čus. Takže, mám tady teda druhou část vlastně těch aktulek, co patří k tomu. Nečekaně, to jste beze mě určitě neviděli. Some better way, and now I feel like I'm lost. I don't know what to do. The ground is sinking away. I'm
Zdraví mě Čušík. Omlouvám se, že jsem tě nepozdravila na sesku, ale točím. Tak i když točím, tak neodpovídám. Takže když vlastně na sesku něco dělám, nebo jako nemám čas, tak neodpovídám. Ale potom třeba, když na konci dne nějak, tak si jdu třeba stopnout do Vinery a jdu si tam psát normálně s fanouškama, takže tam jakože mě potkáte, no. Ale tak hele, ve 3 hodiny nějak tak prostě neodpovídám a to je fakt jakože trénuju, takže tak. Jej, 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 je to tak krásný. Dobře, fajn, takže máme tady krásnou reputačku, kterou můžete dělat krásný nový den každý a dokolečka a dělat jedno to samý, co vás stejně určitě nebaví, takže tak. Tak, když jsme rovnou tady, tak se koukneme ještě do tohle valentýnského obchodu. Já už jsem si koupila taky bandáže a uzdu, ale já myslím, že vy si to všechno jako projedete sami, tady ty věci, protože... Jo, ty brýle jsou... To je, kdyby na nich byla textura, prostě z těch minulejch lonských šatů, já si nemůžu pomoct. Jakože vevnitř, to je strašně divný. Takže tady to si všechno projdete určitě sami, plus ještě v obchoďáku jsou nějaký nový, zelený, takový vyblitější věci, řekněme. Takže se určitě můžete podívat do obchoďáku, jestli se vám tam něco nelíbí, říkám to furt, ano, já vím. A nezapomeňte dělat ty reputačky kecam, já ještě nedělat určitě taky nebudu, uvidím. Takže doufám, že se vám aspoň tohleto video líbilo, kde jsem plným nosem a doufám, že vám to nevadilo. Doufám, že jsem všechny kašlání a smrkání vystřihla. Takže já se tady s vám loučím a zatím čus.